Se začátkem školního roku odstartovaly také intenzivní kurzy českého jazyka pro děti cizinců. Hodiny češtiny financuje vedení města. Probíhat by měly na základních i středních školách. Cílem projektu je rychlejší integrace do společnosti. Pro žáky středních škol máme připraveny bezplatné kurzy ve spolupráci s jazykovou školou hlavního města Prahy a bude na výběr několik typů kurzů. Ten jeden kurz bude čtyřletý, to je pro ty žáky, kteří nastoupí do prvního ročníku. Druhý kurz bude dvouletý a potom máme připravený i intenzivní půlroční kurz právě před maturitou. Město ale systémově podporuje také pražské základní školy. Od nového školního roku magistrát financuje kurzy českého jazyka vždy na jedné škole v každé městské části. Vlastně to probíhá po dvou liniích. To dítě normálně chodí do nějaké třídy základní školy a tam pasivně i aktivně vnímá a realizuje ten jazyk. V té normální výuce ten cizinec je trošku ztracený a ukazuje se to, že v téhle odpolední češtině on nabyde větší sebejistoty a může se zeptat a učitelka vysvětlí individuálně. Musím se s nimi více hrát, více poslouchají, naslouchají a opakujou po mně a je to taková spíš taková ta rodinná výchova, nebo tak nějak, není to jako ve škole, jako taková razantní výchova. Ale mluvím s nimi pouze česky, tak jako během toho jednoho roku se nám rozmluví úplně. Na nepovinné kurzy českého jazyka má pro letošní rok pražský magistrát vyhrazen 1 000 000 korun. Z toho polovina jde na výuku dětí ze základních škol, ta druhá pak hradí kurzy pro středoškolské studenty. Kristýna Svobodová, Televize Praha.